Dobrý večer. Rád bych vás přivítal jménem Spolku českých právníků Všehrd a jménem našeho generálního partnera advokátní kanceláře Kinstelár na dnešní přednášce, jak se stát soudcem. Zejména zde vítám bývalou prezidentku Soudcovské unie, paní magistru Danielu Zemanovou. Dobrý večer. Dobrý večer. V první části našeho setkání bude probíhat samotná přednáška, poté bude následovat diskuze. Své dotazy prosím pište na formulář na odkazu na facebookové události. A nyní mi dovolte, abych předal slovo paní magistře Zemanové. Děkuji. Já jednak děkuji za pozvání, že k vám mohu promluvit o profesi soudce v České republice. A je mi líto, že se nemůžeme setkat osobně, že nemůžu hovořit k vám přímo a sledovat vaše reakce, ale snad to zvládneme i touto formou. Já jsem přemýšlela, jak mám pojmout toto své vystoupení o profesi soudce. Ptala jsem se, přiznám se, o co by z vaší strany byl největší zájem, co by vás mohlo nejvíce zajímat. A takže jsem si připravila nejdřív úvodní příspěvek o tom velmi prakticky, jakým způsobem vlastně probíhá to, když se student právnické fakulty, absolvent právnické fakulty rozhodne být soudcem, co by proto měl udělat, jakými fázemi musí projít, jaká rozhodnutí musí učinit a pokusila bych se vám tedy popsat ten současný systém, který u nás je. Přiznám se, že mám takový špatný pocit, protože si uvědomuji, že pro studenty práv, zejména pro studenty práv, ale pro celou společnost máme v České republice velký handicap, a to ten, že dosud nemáme jednotně zákonem upraven postup při přípravě a výběru soudců. To považuji v právním státě, za který Českou republiku rozhodně považuji, za velký nedostatek. Máme své nedostatky. Já jsem se snažila tento nedostatek po dobu, kdy jsem byla ve vedení Soudcovské unie, napravit. Bylo to jedno z mých hlavních témat, kterému jsem se věnovala. To znamená, prosadit pravidla, zákonem stanovená pravidla jednotná pro přípravu a výběr soudců. Tento záměr se podařil tak částečně, protože ministerstvo tedy se shodlo se zástupci justice na tom, jak by příprava a výběr soudců měly vypadat. Je zpracován návrh zákona. A ten návrh zákona prošel je v parlamentu, v poslanecké sněmovně, prošel již druhým čtením a měl by tedy teď znovu jít do ústavně právního výboru a pak projít třetím čtením. Nicméně uvědomuji si, že, nebo všichni si uvědomujeme, že příští podzim je konec funkčního období poslanecké sněmovny. To sebou nese ten fakt, že zákony, které jsou v poslanecké sněmovně rozjednané, není ten legislativní proces ukončen, tak ty takzvaně spadnou pod stůl. To znamená, neprojednávají se dál, nepokračuje v tom nová sněmovna a musí tedy je někdo zvednout znovu. A ten vzhledem i k současné situaci, to nebezpečí, byť se zdá, že do příštího podzimu ještě mnoho času, není tomu tak. Máme své zkušenosti, že to mnoho zákonů takhle skončí. Takže následovníci ve vedení Soudcovské unie se rozhodně budou snažit, aby tento zákon přijat byl, aby společnost a zejména studenti právnické fakulty měli vyšší jistotu v tom, kterak se připravit na to, na funkci soudce a jak mohou postupovat a mají postupovat, pokud se soudcem chtějí stát, a budeme pevně věřit, že to vyjde. To znamená,
To, co, o čem budu mluvit teď, to znamená, jak se stát soudcem, to je nějaké současné prostředí, současná praxe, ale domnívám se, že jednak mnoho z ní je obsaženo v tom zákoně. Krátce promluvím o tom případně na konci, jaký by ten systém měl být. A pokusím se i hovořit o nějakých otázkách, věcech, které jsou přenositelné a jsou zobecnitelné, všeobecně platné, aby to bylo tedy použitelné i v případě, že by se podařil ten zázrak a měli jsme po letech zákonem upravený výběr soudců. Takže pokud se absolvent právnické fakulty rozhodne stát soudcem, co by měl udělat? Nebudu hovořit o tom, proč se tak rozhodne, že se tak rozhodne, to je určitě subjektivní věc každého z vás, ale je důležité si uvědomit, že Česká republika má přibližně 3 000 soudců a každým rokem se obměňuje takových v průměru 50 soudců. Ono to opravdu kolísá, v současné době jsou návrhy, aby jich bylo trochu méně, ale řekněme, že se každý rok uvolní 50 míst soudců. To je důležité si uvědomit, když si spočítáte zájemce o tuto naprosto prestižní, krásnou pozici, tak si každý musí uvědomit, že ne každý, kdo se chce stát soudcem, se soudcem skutečně stane. A to neříkám proto, abych odrazovala od tohoto, ale aby každý, kdo se rozhodne, že se o to pokusí, tak aby měla reálná očekávání a aby tam nedocházelo k tomu, že pokud se to nepodaří, nebo se to nepodaří hned, nebo v nejbližších letech, tak že to je neúspěch, nebo že to... Ne, je to... Pozice soudce je opravdu velmi prestižní a je důležité, aby se o ní ucházelo mnoho schopných uchazečů a účastníci řízení celá společnost si zaslouží, aby z těch mnoha uchazečů byly vybráni ti nejlepší. Tak je to třeba k tomu přistupovat a proto ze strany justice, ze strany soudnictví, já považuji za důležité, aby ta příprava, kterou stráví uchazeči o funkci soudce, tak aby ta příprava se hodila těm případně neúspěšným i v dalším jejich působení, aby to bylo plus v životopise, aby to nebyly ztracené roky, ale aby to fungovalo tak, ano, já jsem se chtěl stát soudcem, to je naprosto legitimní záměr, dělal jsem proto vše, to, že jsem neuspěl, neznamená, že jsem špatný právník, to ne, a ten čas, který jsem tomu na soudě nebo v jiných praxích věnoval, tak ten je smysluplně využitý. To se přiznám, že je naším záměrem, to znamená záměrem soudců a reprezentantů soudnictví, kteří připravují přípravu a výběr soudců, právě proto, aby ta pozice lákala opravdu ty dobré uchazeče, aby jsme měli dostatek vhodných osob, ze kterých soudce lze vybírat. Takže rozhodnete se stát se soudcem, skončili jste právnickou fakultu, máte v ruce diplom, co pro to můžete udělat? Podstatné je si v tuto chvíli uvědomit, že soudcem se můžete stát ve 30 letech. To je zákonem stanovená hranice od roku 2003 v České republice, která je pevně daná. A ani se nedovolí vám žádný soud se účastnit výběrového řízení, i když jste třeba těsně před dovršením 30 let. Podmínkou je ve všech těch výběrových řízeních, aby na soudce, aby vám již bylo 30 let. Takže záleží na tom, v kolika letech končíte právnickou fakultu a je dobré si tedy rozvrhnout ten čas, který do 30 let máte, jak ho strávím. Jak říkám, mírná nevýhoda teď je,
velká nevýhoda, že to nemáte úplně přesně dané, respektive máme tady takové dva systémy, kterými můžete jít k tomu svému výsledku, k cíli. A ty dva systémy jsou relativně jednotné. A jeden z nich je systém justičního čekatele. To znamená, můžete se i hned po ukončení právnické fakulty se můžete ucházet o pozici justičního čekatele. A to je post, který je opravdu předurčen a připraven proto, aby se ti justiční čekatelé připravovali na funkci soudce. Musíte proto udělat to, že se nahlásíte do centrální evidence zájemců o pozici justičního čekatele. Tento registr je na webových stránkách justice.cz, ale v tom si jistě dobře poradíte. To znamená, na justice.cz je takzvaná centrální evidence zájemců o pozici justičního čekatele. Tam se přihlásíte a budete zařazeni, dostanete pozvání na vstupní písemný centrální test. Nejčastěji se tento test píše, je písemný, to znamená, probíhá často, organizuje ho Justiční akademie, to je servisní organizace, soudnictví, vzdělávací organizace, takže často ho píšete v Kroměříži, ale pravděpodobně jsou i jiné možnosti. Je to prostě písemný test, který zvlášť v těchto dobách jsme si vyzkoušeli, že možné je vše a můžete ho jistě psát i na jiných místech. Ten úvodní vstupní písemný test není nějak těžký. Měl by ho zvládnout v podstatě každý absolvent právnické fakulty a de facto má být jenom takové minimální síto pro to, aby u těch následuje potom výběrové řízení na pozici justičního čekatele a tak, aby to odfiltrovalo jenom ty úplně mínusové uchazeče. Takže z tohoto vstupního centrálního testu byste neměli mít žádné obavy, pokud jste úspěšně absolvovali právnickou fakultu, tak už vůbec ne. A jak říkám, neměl by to být problém pro právníka, který opravdu nějaké znalosti má. Pokud projdete tím vstupním písemným centrálním testem, tak se můžete účastnit, to znamená, to je podmínka, abyste v tu chvíli začnete sledovat webové stránky krajských soudů, a to krajských soudů, které jdou tím systémem justičních čekatelů. Protože to je právě ta roztříštěnost nesprávná v České republice. V našich podmínkách, v našem soudnictví výběr soudců organizují krajské soudy. Máme 8 krajských soudů a dělí se na dvě skupiny. A jedna skupina těch krajských soudů jde cestou přijímání justičních čekatelů a druhá skupina krajských soudů jde tou cestou, že absolventi právnických fakult tam nastupují do pozice asistenta a z těch asistentů potom se organizují výběrová řízení na funkci soudce. Já o tom všem pohovořím. Kde byste našli to rozdělení těch soudů? Ono je nejlépe, pokud o tom uvažujete, tak je nejlépe najít si webovou stránku krajského soudu. Důležité je, že víte, že máte hledat stránku krajského soudu, o kterém byste plus minus uvažovali a podívat se tam, jakým způsobem ten krajský soud organizuje výběr soudců. Každý ten krajský soud by to tam měl mít. Uznávám, že není úplně komfortní pro projíždět 8 webových stránek. Nicméně v současné době to jinak nejde. Je pravdou, že jsou tradičně krajské soudy, které jdou cestou, tedy přijímají justiční čekatele, to je zejména Krajský soud v Ostravě, Severní Morava, je to Krajský soud v Praze, pozor, ne Městský soud v Praze, ale Krajský soud v Praze, to znamená odvolací soud pro Středočeský kraj a to,
této době je to již Krajský soud v Hradci Králové. A to jsou tři soudy, které organizují již nyní a můžete se na to spolehnout, že přijímají justiční čekatele, ale i ostatní soudy, například Krajský soud v Plzni, může, myslím, že v nedávné minulosti přijímal čekatele, ale v každém případě to najdete na těch webových stránkách. Další ta skupina krajských soudů, která nepostupuje tímto způsobem, tak to jsou soudy, kde můžete nastoupit jako asistent a vlastně splnit si praxi, která je potřebná pro složení justičních zkoušek a potom, když máte justiční zkoušky, tak se účastnit výběrových řízení. Ale samozřejmě jsme v České republice, to znamená, ten systém musí být nějakým způsobem prostupný. Takže je pravdou, že pokud se stanete justičním čekatelem, to znamená, uspějete u výběrového řízení u krajského soudu, který vypíše výběrové řízení, ty podmínky jsou, může a nemusí se stanovit další písemný test, předpokládám, že to většinou nedělá, ale může to udělat, ale zejména vždy povinná je ústní část toho výběrového řízení, takže zúčastníte se výběrového řízení na justičního čekatele a pokud uspějete, tak se stanete justičním čekatelem a tím jste zásadně 3 roky. V ideálním tedy případě, pokud je to ten model, že dokončíte fakultu, uspějete u výběrového řízení na justičního čekatele, jste 3 roky justičním čekatelem, tak vlastně v průběhu té čekatelské doby budete putovat po různých odděleních soudů a poznávat tedy tu agendu, budou se vám věnovat soudci na těch úsecích, ti na vás budou psát hodnocení a na závěr budete mít nějaké přezkoušení a poté se můžete přihlásit k justiční zkoušce. V justiční zkoušce se můžete přihlásit, pokud máte 3 roky praxe, to znamená po ukončení fakulty 3 roky započitatelné praxe, a to je, když to zkrátím, jaká to praxe je, to eviduje Ministerstvo spravedlnosti, ale je to praxe i advokátního koncipienta notářského, exekutorského nebo kandidáta, tam se to vždy ta profese jmenuje jinak, to znamená přípravné profese dalších právnických profesí u advokátských, exekutorských, notářských vždy. A jsou tam započitatelná, je i praxe u ombudsmana například, počítá se část praxe u správních úřadů v některých pozicích. Takže je to individuální, ale u těch advokátů, exekutorů, notářů s tím můžete počítat vždy. To znamená, pokud máte 3 roky této praxe, přihlásíte se k justiční zkoušce. Tady bych zatím udělala justiční zkoušku, bych dala jako takový mezník, to znamená, toto je cesta justičního čekatele a k té justiční zkoušce můžete dojít i cestou asistenta nebo vyššího soudního úředníka, pokud po fakultě stane se, že třeba neuspějete ve výběrovém řízení na justičního čekatele, nebo třeba chcete bydlet v obvodě krajského soudu, který nepřijímá justiční čekatele, ale asistenty, tak v tu chvíli nastoupíte, tedy přihlásíte se po funkci asistenta. Stát se asistentem je rozhodně jednodušší, než se stát justičním čekatelem. Tam se nevypisují žádná povinná výběrová řízení. Asistent je pozice, která je úzce svázaná s jednotlivým soudcem, to znamená, nějaký soudce si vás musí vybrat jako asistenta a s ním většinou máte ústní pohovor a pokud si vás vybere, jste přijat jako asistent.
V tu chvíli pracujete pro tohoto soudce, někdy jednoho, někdy pro více soudců na okresním soudě nebo pro senát na odvolacím soudě nebo na vyšších soudech, ale podstatou je, že vykonáváte práci jenom na jednom úseku pro soudce či více soudců, kam jste bylo přijat. To může být určitým způsobem omezující, respektive samozřejmě, že se zdá ideálnější absolvovat to kolečko justičního čekatele po více úsecích. Ale na druhou stranu nemyslím si, že všichni asistenti jsou hůře připraveni na justiční zkoušky a do další praxe než justiční čekatelé, protože má to zase i své stránky jiné, protože u toho asistenta ten soudce, s kterým spolupracuje, soudce má velký zájem na tom, aby ten asistent se opravdu naučil vše potřebné a z mého pohledu se mu věnuje opravdu poctivě. U těch justičních čekatelů ne vždy tam má čas ten soudce, který má, vlastně kterému ten čekatel nemusí vždy pomáhat, není tam určen proto, aby mu pomáhal s jeho prací, tak ne vždy třeba se mu může, nechci říkat nechce, ale často se mu třeba i z časových důvodů nemůže tak intenzivně věnovat. Pokud jste asistent, tak bych doporučovala, opravdu si dneska o asistenty zájem je po nich dávka z mého pohledu, takže můžete zvážit, na jaký úsek a k jakému soudu, k jakému soudci možná byste měli zájem tedy ucházet se o tu funkci. A pokud máte tedy to štěstí, že soudce opravdu vám předává ty zkušenosti, snaží se vás naučit co možná nejvíc, tak ani to, že jste v tu chvíli asistentem a nečekatelem, neznamená, že budete o mnohem hůře zvládat justiční zkoušky a už vůbec ne, že se stanete horším soudcem případně. To tak není. Ale když se tedy dostáváme k tomu bodu justičních zkoušek, tak, jak jsem řekla, potřebujete k ním mít započitatelnou praxi, což jsou 3 roky právní praxe. Nemusí to být vždy praxe na soudech, ale i jinde. A tak ty justiční zkoušky, to už je opravdu vstup, předstupeň toho stát se soudcem. Ale nejenom toho. Pokud máte složeny jakékoliv profesní zkoušky právních profesí, to znamená justiční zkoušku, advokátní zkoušku, zkoušku notářskou nebo exekutorskou a zkoušku právního čekatele státních zástupců, to jsem pominula, tak tyto zkoušky jsou vzájemně uznatelné. To znamená, v současné době se můžete hlásit do výběrového řízení na soudce, i pokud předtím uděláte zkoušku advokátní. A můžete i, pokud máte zkoušku justiční absolvovanou, tak můžete se ucházet o post, o zapsání v advokátní komoře jako koncipient i v ostatních komorách. To je jenom pro vaši informaci, ta prostupnost tady je, zatím ji nikdo nepopírá, nepopřel a já si myslím, že je správná. Takže když bych hodnotila nějaké diskuse mezi námi, tak většinou ty diskuse směřují k tomu, že by třeba do budoucna mohla být jedna profesní zkouška pro všechny profese, ale to je zatím v nedohlednu, toho bych, to zatím tedy na stole není, ale v žádném případě tu nejsou žádné tendence popírat tu vzájemnou uznatelnost, takže je to i pro vás ke zvážení, jakou profesní zkoušku zvolíte. Neznamená to stop vstupu do ostatních profesí, ale pokud se chcete stát soudcem, tak bych rozhodně doporučovala složit justiční zkoušku. A co justiční zkouška obnáší?
Pokud splníte tu praxi, o které jsem mluvila, tak se k ní přihlásíte. V tu chvíli musíte být buď čekatelem, nebo asistentem, nebo vyšším soudním úředníkem. Nikdo jiný tedy justiční zkoušku skládat nemůže. A justiční zkouška má část písemnou, má část ústní, je náročná, protože i profese soudce je náročná a píšete tedy ve 3 dnech rozsudek z civilního práva, z trestního práva, ze správního práva, to jsou rozsudky, to znamená dostanete spis a píšete, máte plus minus 5-6 hodin na napsání rozsudku. Poslední den je ústní zkouška z těchto, ta je z občanského práva, z trestního práva, z obchodního práva, ze správního práva a ze znalosti ústavních a profesních předpisů. Takže tam 5 zkoušejících. Já si tu justiční zkoušku nevím, jestli kdybyste k ní měli potom podrobnější dotazy, tak se ji samozřejmě můžeme věnovat. Teď bych tedy se přesunula přes ní, to znamená, máte už složenou justiční zkoušku. A v tu chvíli znovu si musíte klást tu otázku, kolik je vám let v tu chvíli, protože, jak jsem řekla, vstup do soudcem se můžete stát ve 30 letech a musíte tedy zvážit, zda již jste splnili tuto hranici věkovou a potom se pak záleží na tom, jestli jste čekatelem. Pokud jste čekatelem, tak máte velkou šanci se stát na tom svém domovském soudě, kde jste absolvoval čekatelskou praxi, tak máte tam tedy dál zůstáváte, působíte tam, možná, že ne už vždy ve funkci čekatele, ale v jiné, tedy ve funkci potom asistenta, ale ten soud většinou má tedy velkou snahu, aby jste se stal soudcem. On také počet těch justičních čekatelů se snaží velmi dobře plánovat právě na plánovaný počet soudců, které potřebuje na ten svůj obvod. Takže nestáváte se soudcem toho krajského soudu, ale soudcem okresního soudu v obvodu toho krajského soudu. A pokud jste, takže ten justiční čekatel je v každém případě vyšší jistota, že na tu funkci nakonec dosáhnete a po úspěšném složení justiční zkoušky už většinou nenásleduje žádná formalita, žádné výběrové řízení a vlastně ten krajský soud vám oznámí plus minus nějaký výhled, kdy s vámi počítá ke jmenování, zda tedy počítá. Pokud složíte justiční zkoušku a jste asistentem, tak se musíte zajímat o to, jaký soud vypíše výběrová řízení. To znamená, krajský soud vypisuje výběrová řízení na soudce. Zase ten krajský soud, který nevybírá soudce z řad čekatelů. Ale někdy výjimečně i takový soud, to znamená sledovat webové stránky soudů a ta výběrová řízení jsou, myslím, i na stránkách Ministerstva spravedlnosti zveřejňována. Takže a přihlásit se do výběrového řízení. Podmínkou je vždy složená justiční zkouška nebo jiná profesní zkouška a věk 30 let, teď jsem to hodně zúžila, nebudeme mluvit o té bezúhonnosti a dalších zákonných podmínkách, to je jasné vše. Pokud bych vám mohla něco praktického pro tuto dobu doporučit, tak já si myslím, že právě ta věková hranice 30 let dává absolventům právnické fakulty poměrně rozsáhlý prostor, vyšší, než jsou potřebné ty 3 roky pro složení profesní zkoušky, tedy většinou vyšší. A myslím si, že je správné nestrávit jí celou jenom na soudě. Ty tendence, já tomu rozumím, já to chápu, protože většina těch lidí má tendenci tedy být co nejvíce na tom soudě
aby jim ta příležitost stát se soudcem neutekla, tomu rozumím, ale velmi bych doporučovala, hlavně na začátku třeba, když víte, že končíte fakultu ve 24, tak hlavně na začátku zkusit i třeba jinou pomocnou právnickou profesi, být chvíli koncipientem advokátním nebo v úplně jiné právní oblasti, protože z mého pohledu právě, když se stanete soudcem, tak už potom málo kdy tu profesi změníte. A tady máte možnost na začátku vlastně té své přípravy načerpat i znalosti z jiných oborů, které se vám potom mohou velmi hodit. A pokud by se splnilo to, co já bych si opravdu přála, aby byla kvalitní výběrová řízení na funkci soudce, tak ta výběrová řízení by měla být zaměřena i na právě tu nějakou všestranný rozhled toho uchazeče, všestranou schopnost vnímat ten svět a v tom vám často pomůže i praxe v jiném právním prostředí. Jak jsem řekla, chápu, že se snaží uchazeči co nejvíce času strávit na soudech, ale přimlouvala bych se za to, aby prošli i jinou praxí, byť bohužel to tedy nějak závazně upraveno není. Co lze doporučit ve chvíli, kdy složíte justiční zkoušku a máte tedy splněny, je vám 30 let. Tady v tuto chvíli je opravdu, to je velmi složité říci, ta a ta cesta vás bezpečněji zavede do taláru. Mám tu zkušenost, že i absolventi justiční zkoušky se snaží stát justičními čekateli. To znamená, i ten, kdo už má složenou justiční zkoušku, tak se vlastně snaží stát justičním čekatelem, což je trošku protimluv, protože se vlastně snaží dostat do té přípravné pozice, ale jak jsem řekla, v tom dnešním systému to dává větší šanci se stát soudcem. Ten zákon, o kterém jsem mluvila na začátku, který upravuje, to je novela zákona o soudech a soudcích, pokud byste si ho někdo chtěl přečíst, je to tisk 630 v Poslanecké sněmovně v tomto období. A ten vlastně obsahuje nějaký kompromis z těchto obou systémů. Když to vezmu hodně stručně, protože nechci trávit moc času ani vašeho tím, že bych popisovala to, co se nakonec nepřijme, ale na druhou stranu pevně věřím, že podobný systém v budoucnu přijat bude, takže ten vychází z toho, že máme pouze jednu přípravnou profesi před složením odborné zkoušky a to je asistent. Takže kdokoliv, jakýkoliv absolvent nastupuje právnické fakulty, nastupuje na soud do pozice asistenta a v této pozici si tedy splní praxi nebo splní si ji jinde a dosáhne té započitatelné praxe 3 let na složení justiční zkoušky, složí justiční zkoušku nebo jinou odbornou zkoušku. A potom teprve, když má tu odbornou zkoušku, tak absolvuje výběrové řízení na justičního kandidáta. A teprve po této odborné zkoušce nastává ta přípravná fáze, přípravná profese justičního kandidáta, který se připravuje na funkci soudce. Je to tak proto, protože ta odborná zkouška, to složení odborné zkoušky už je takový filtr a vlastně posouvá nám to do té přípravné profese jenom ty osoby, které se opravdu reálně soudcem mohou stát. Je to důležité proto, protože v tu chvíli už je soud opravdu pečlivě připravuje na funkci soudce, tím, že mají tu odbornou zkoušku, tak mohou dělat mnohem kvalifikovanější úkony a ta praxe toho justičního kandidáta má účel pro ze strany soudnictví, má účel ten, aby co nejlépe poznala osobnost toho uchazeče o funkci soudce. Protože pokud chcete vybrat soudce, musíte
měl bys, je důležité hodnotit jeho osobnost, je důležité mít věrohodné informace o osobnosti soudce, toho uchazeče tedy. A ty věrohodné informace je velmi těžké získat. Nezískáte je při jednorázovém výběrovém řízení. To je jasné. Během nějaké půl hodiny, hodiny osobního pohovoru můžete zjistit ledacos, ale nezjistíte, jak se ta osoba chová v zátěži, nezjistíte, jak se chová právě v kritických situacích, jaký má organizační talent. Organizační schopnosti jsou pro soudce důležité. To všechno se při tom osobním pohovoru těžce zjišťuje a naopak lze to zjistit právě v průběhu té praxe. Takže ta praxe justičního kandidáta je potom zaměřena na to, aby ten kandidát prošel tedy několika úseky soudu, kde se mu vždy věnuje zkušený soudce, který nejen, že mu tedy předává nějaké zkušenosti, ale zároveň ho i důvěryhodně hodnotí. Je velký problém, to neumí každý. A samozřejmě ze strany toho uchazeče, toho kandidáta, je důležité, že se seznamuje důvěrně s prací soudce. A tedy pokud by měl splnit tuto praxi justičního kandidáta, tak ukončí ji nějakým závěrečným přezkoušením a má splněnou podmínku pro to, aby se mohl hlásit do výběrového řízení na místo soudce. Podle té nové zamýšlené úpravy jsou veškerá volná místa soudce na prvním stupni, znamená okresní soudy a prvostupňové úseky krajských soudů, jsou obsazována výběrovým řízením. Takže nikdo se nemůže stát soudcem jiným způsobem, kromě tedy nejvyšších soudů, a vždy je vypsáno výběrové řízení. Dozvíte se o tom, že ten krajský soud do svého obvodu potřebuje přijmout tolik a tolik soudců a vy se splněnými podmínkami, tedy což je ta odborná zkouška, kandidátská praxe, se do něj můžete přihlásit a to je tedy cesta pro uchazeče, pro absolventy práv, pro mladé lidi a protože považujeme za důležité, aby existovala tady prostupnost dalších právnických profesí mezi sebou, to znamená, aby se soudcem mohl stát i například advokát, který dělá dobře svoji práci, ale chce změnu, notář, bych pochybovala, že úspěšný notář se bude chtít stát soudcem okresního soudu, ale má to být možné, nebo exekutor, tak u těch ta novela předpokládá, že po určité délce praxe bylo navrhováno 10 let samostatného výkonu této činnosti. Teď tam je pozměňovací návrh na zkrácení 5 let této praxe, tak by to vlastně bylo to samé, jako ta kandidátská praxe. To znamená, podmínkou účasti ve výběrovém řízení by byla buď praxe justičního kandidáta, anebo 5letá až 10letá praxe, samostatná praxe v právnické profesi. A potom se hlásíte do výběrových řízení na funkci soudce, ty mají vždy tu ústní část a tam buď jste nebo nejste vybrán soudcem. K tomu bych chtěla, já budu za chvíli končit tuto část a dám prostor vašim dotazům, ale jenom bych chtěla říci, když jsem hovořila se zástupci čekatelů a asistentů před tím, než jsme vlastně sepsali, nebo než byl sepsán ten návrh této novely, kdy se diskutovalo o tom, jaký systém výběru, přípravy a výběru soudců by byl správný a dobrý, který by přitahoval ty úspěšné uchazeče, tak vaši jenom o málo starší kolegové nás upozorňovali na to, tedy mě v Soudcovské unii, že tento systém, o kterém jsem teď mluvila, je poměrně složitý.
protože musíte složit justiční zkoušku, jinou odbornou zkoušku, potom musíte vlastně absolvovat úspěšně výběrové řízení na funkci kandidáta, pak musíte ještě jít do výběrového řízení na funkci soudce. A to je pravda, tento systém je opravdu relativně složitý, ale je třeba si uvědomit, že výsledkem je jmenování do funkce soudce, to je jmenování do definitivy, do funkce, kde máte nezávislost, kde pokud je soudce jmenován společností, státem do funkce soudce, tak mu musí stát zajistit naprostou nezávislost v rozhodování a další atributy, které nutně k funkci soudce patří. A je velice těžké, tím důkladnější musí být výběr. Protože pokud se ten výběr nepovede, pokud do funkce soudce přijmete někoho, kdo se tam nehodí, tak i při funkčním kárném řízení z toho systému může ten špatný soudce vypadnout až poté, kdy vydá tisíce špatných rozhodnutí. A to snad je zřejmé, že to je stav, který nechce nikdo. To znamená, ano, ten proces přípravy a výběru soudce je složitý, ale je úměrně složitý tomu, jak vlastně povaze té funkce soudce. Nevím, jestli měla jsem ještě avízo, že by vás možná zajímaly otázky spojené s psychologickým vyšetřením. Když by to tak bylo, tak na konkrétní otázky pak ráda odpovím, ale jenom krátce k těm psychologickým testům řeknu to, že ono to v minulosti ty psychologické testy byl takový strašák všech uchazečů o funkci soudce. Protože je dlouhou dobu dělali dva psychologové, kteří k tomu nepřistupovali správně, dobře, to bylo několikrát popsáno, ale to již je minulostí, už dlouho ty psychologické testy probíhají jiným způsobem. Teď od roku 2015, myslím, že ty psychologické testy provádí jedna společnost psychologická v Olomouci. Je velkou, oni jsou dvě a když dokončím tu myšlenku, nemáme tu zpětnou vazbu, že by tam byla opravdu velká neúspěšnost nebo nějaká neracionální neúspěšnost uchazečů. Setkávám se občas s výhradami někoho, kdo tam neuspěje nebo uspěje s výhradou, ale v naprosté většině u těch osob, o kterých i se zdá, že mají vykonávat funkci soudce, tak těmi testy procházejí. A navíc už dneska je možno tedy nějakým způsobem, i když máte ten neúspěšný výsledek, tak ho po nějaké době opakovat nebo revidovat. Ale znovu, ty psychologické testy, já osobně bych byla pro, aby se nastavily pouze pro pojmenování jenom psychických labilit a poruch a nenastavovala se tam ta pozitivní kritéria, to znamená, jaký má být nejlepší soudce, jaké mají být jeho vlastnosti, protože to je velmi těžké zjistit. Máme několik na to studií a aby ty výsledky byly spolehlivé, tak by ty testy musely probíhat opakovaně, což je v podstatě nemožné. Takže já osobně bych si dovedla představit i jinou podobu těch testů, ale ani ty v současné podobě nebudí velké pochybnosti o tom, že by normální člověk jimi nemohl projít. Tak já bych tímto asi skončila tu přednáškovou část a budu se těšit na vaše dotazy. Tak já děkuji za vaši přednášku, byla velice podnětná, myslím, že nám to odpovědělo na spoustu otázek, aspoň na ty mé. Nicméně i tak máme tady v diskuzi řadu otázek. Já bych tedy předně poprosím
posluchače, aby nadále tedy dotazy případně psali. Máme tedy vyhrazený čas do 7:30 na odpovídání otázek. A já se pokusím je nějak tematicky seřadit, abychom tady měli nějak hezky třízené. Takže bych například začal trochu obecněji. Dobrý den, doporučil byste zájemcům o pozici soudce právnické fakulty spíše působení na pražských obvodních soudech nebo na okresních soudech v rámci České republiky? Nebo si myslíte, že tento výběr nehraje roli? Dobře. Já si myslím, že přímo určitě hraje roli to, zda si chcete vybrat ten asistentský systém, to znamená stát se asistentem, anebo zda chcete být čekatelem. Pokud chcete zůstat v Praze, máte obě dvě možnosti, ale že by popravdě řečeno, pokud soud organizuje ta výběrová řízení na funkci soudce dobře a kvalitně, tak by rozhodně nemělo záležet na tom, z jakého soudu jste. To právě mnozí kritizovali u předchozího fungování toho čekatelského modelu, že se stává to, že si tam i třeba ne příliš dobří právníci a uchazeči tu funkci v podstatě vysedí. A to znamená, jestli tomu dobře rozumím, pokud je ta otázka na to, zda tam u toho výběrového řízení hraje roli, že mě vybírá Městský soud v Praze a já jsem působila na obvodním soudu, tedy na soudu v obvodu toho soudu, tak by to nemělo být. A myslím si, že to opravdu ani tak v současné době není, už jenom z toho prostého důvodu, že to výběrové řízení se odehrává na krajském soudě a naprostá většina těch asistentů, uchazečů působí na úrovni těch okresních nebo obvodních soudů. A navíc se do toho výběru opravdu hlásí i uchazeči z celé republiky. To znamená, že já nemohu popřít, že by někdy ten regionální prvek tam nebyl, ale snažíme se ho potírat, co to nejvíce jde. A vidím, že se to daří. Dovozuji to z toho, že když si vezmete výsledky za posledních pár let třeba výběrových řízení, které organizoval Městský soud v Praze, tak velmi často tam uspěli uchazeči z Brna, asistenti na nejvyšších soudech, na ústavním soudu, ale i z jiných oblastí. Takže řekla bych, že ten regionální prvek nemá hrát roli a já pevně věřím, že většinou nehraje. Ale nepopírám, pokud někdo má jiné zkušenosti, že se to stát může. Takže myslím si, že si tím, že zůstanete v Praze nebo půjdete do světa mimo Prahu, že to nijak zvlášť neovlivňuje tu vaši šanci stát se soudcem. Mnohem důležitější je, zda jste čekatelem nebo asistentem a pokud asistentem, u jakého soudce a soudu jste. To si myslím, že je mnohem důležitější. Děkuji. Další otázka. Co byste doporučila pro studenty nižších ročníků jako přípravu na povolání soudce? Například nějaké konkrétní volnočasové aktivity nad rámec své studium či něco podobného? Tak já se bojím, že nejsem si jistá, to znamená, jestli tomu dobře rozumím, pokud by vlastně jaké aktivity mimo studijní mohou pomoci studentům tedy právnické fakulty, pokud je dobře, já jsem se bála, že že mám vybírat něco ze studijního programu, to bych vám nepomohla. Tak já bych řekla, že v každém případě je sympatické, pokud student právnické fakulty, pokud vidím v jeho životopisu snahu vlastně seznámit se s tím, jak fungují ty základní právnické profese, protože ono jich zase není tolik. Takže pokud student právnické fakulty absolvuje o prázdninách stáž v advokátní kanceláři, myslím, že to je fajn.
A myslím, že to je velmi dobře, ale určitě bych doporučovala vlastně takovou diverzitu, různorodost těch praxí. Mě by to, myslím si, že to znamená vedle praxe v advokátní kanceláři, by, když vedle toho je ještě praxe u soudu, která tam vlastně se snažíme jednat o tom, aby to bylo studentům dostupné a aby třeba studenti mohli vykonávat nejenom, bychom byli moc rádi jako ze strany soudů, aby ji nevykonávali jenom u pražských soudů nebo u soudů, které jsou v obvodu té fakulty, to znamená Brno, Olomouc, Plzeň, ale pokud je ten student, pokud je z Liberce, z Ústí nad Labem, tak aby se pokusil tedy jít na praxi na zdejší soud. A potom, to znamená, já bych spíš doporučovala, spíš než třeba každé prázdniny chodit do stejné advokátní kanceláře, tak bych doporučovala různorodou praxi. Protože si myslím, že to, pokud je to pro toho studenta možné, takže vám to dá mnohem víc. A jednak se lépe budete rozhodovat, ale z hlediska, bohužel právě, z hlediska úspěchu ve výběrových řízeních na funkci soudce, tam zatím žádné takovéto kritérium jednoznačné není. To znamená, nedostanete, není stanoveno, že dostanete určitý počet bodů za půl roku v advokátní kanceláři nebo půl roku na stáži, nebo na stáži na okrese, nebo na nejvyšším soudě. Takhle to není. No, já doufám, že se to do budoucna trochu vyvine, třeba i praxí, ale to zatím tak není, takže bych doporučovala se soustředit na to opravdu mít tu praxi různorodou, pokud si tím nepotřebujete přímo vydělávat. Já se omlouvám, já teď neslyším. Jo, pardon, omlouvám se. Další otázka tady souvisí s tou finanční otázkou trošku. Mm-hmm. Dobrý den, co byste doporučila zájemcům o pozici soudce, kteří by se rádi soudci stali, ale vzhledem k finančnímu ohodnocení slyšení čekatelů asistentů, jestli je možné kombinovat práci asistenta nebo justičního čekatele s interním doktorandským, například s interním doktorandským studiem nebo jiným povoláním. Mm-hmm. Děkuji. To je velká bolest. Samozřejmě finanční ohodnocení těch přípravných profesí soudcovských, jak čekatele, tak asistenta, to ohodnocení je velmi nízké. A v budoucnu, v blízké budoucnosti se to nezmění. To si nenalhávejme si, zvlášť ještě v současné situaci. Ono se to nízké finanční ohodnocení, ono se dá nějakým způsobem obhájit, pokud se týká opravdu jenom omezené doby té přípravy. V tu chvíli si řeknete, dobře, někdo se připravuje na funkci, která je potom finančně dobře ohodnocena, tak to nějakou dobu zvládne. Ale ta doba u nás není právě tím, že ten systém je nejednotný a nedává vám nějakou pevnou hranici, tak to není, často to jsou prostě dlouhé roky, které zvlášť právě v období okolo těch 30 let, kdy zakládáte rodinu a vlastně potřebujete tu finanční stabilitu, tak je to těžké. A já se bojím, že právě kvůli tomu potom schopní právníci odcházejí a už na tu funkci soudce tedy nečekají za těchto podmínek. Ale druhá věc, která by byla tedy, která by se měla stát, že ale to zřejmě nebude teď vaše bolest, to, že když někdo chce být doživotním asistentem a je dobrým asistentem, tak aby se dostal na nějaký plat mezi tím začínajícím asistentem a soudcem. Ale když se vrátím k té otázce, jak si lze tedy přilepšit finančně, pokud jste asistent čekatel. Lze určitě kombinovat funkci asistenta a doktoranda. Já osobně jsem měla dva asistenty, kteří měli vlastně úvazek na fakultě a já musím říct, že se asistenty opravdu vytěžují, nebo na nejvyšším správním soudu, kde jsem je měla, jsem je plně vytěžovala a určitě to zvládali dobře. A vím o mnoha dalších, kteří, to znamená, to kombinovat jde,
Máte vlastně dva druhy, dvě skupiny omezení. Jedno omezení je zákonné, protože jako asistent a čekatel sice nemáte tak striktní omezení jako soudce, ale nemůžete být podnikatel, nemůžete mít ani jiný pracovní poměr, tedy který není právě spojený s tou vzdělávací činností nebo pedagogickou činností. Takže tam si myslím, že to určité omezení je, a takže nemůžete si přivydělávat jakýmkoliv způsobem, jenom omezenými druhy prací. A potom určitě to omezení je individuální, které je dané dohodou s tím konkrétním soudcem. Pokud jste asistent, ten vám to musí odsouhlasit, ten s tím musí být v pohodě a musíte se s ním domluvit na rozvržení té práce. Ale právě z mého pohledu, já bych toto velmi podporovala, právě jakoukoliv činnost další asistenta, která ho rozvíjí v tom, nebo mu prostě umožňuje zlepšit finanční situaci a úplně ho neodvádí od té práce asistenta, protože když je to dobrý asistent, tak si tu práci zorganizuje. Může ji dělat i distančně, částečně. A u dobrého asistenta bych se přimlouvala, abychom využili všech možností, abychom tyto příležitosti zachovali. Děkuji. Při srovnání s pozicí státního zástupce je podle vás složitější se dostat na soud jako soudce nebo jako zástupce, státní zástupce? Teď to znamená, jestli se stanete soudcem, já jsem tomu ještě jednou, jestli mi to můžete přečíst. Jestli je složitější se stát státním zástupcem nebo soudcem. Aha, dobře. Tak to je z mého pohledu složitá otázka. Já bych řekla, že to je skoro stejně složité, protože státní zástupci mají mnohem přehlednější systém než soudci. Státní zástupci zůstali u svého systému právních čekatelů a vlastně kontinuálně ten systém je léta pořád stejný. Soudy právě měly relativně funkční systém justičních čekatelů, který ale právě se potom rozbořil a rozdvojil, nejméně rozdvojil. U státních zástupců máte možnost se stát právním čekatelem a pokud se stanete právním čekatelem, máte vysokou pravděpodobnost se stát státním zástupcem, ale státních zástupců je ještě mnohem méně než soudců, takže těch míst je opravdu omezené množství. A podle zkušeností, které získávám od uchazečů, kteří se ucházeli o tu pozici právního čekatele, tak vím, že si opravdu státní zástupci pečlivě vybírají a stát se právním čekatelem není vůbec jednoduché. A to je jedna věc. A určitě se nestanete, nebo máte velmi malou možnost se stát státním zástupcem, pokud jste předtím neprošli tou praxí právního čekatele. To je téměř nemožné. Takže je to u státních zástupců je to mnohem přehlednější, ale musíte zase zohlednit to, že jich je míň. Takže uspěje vás také míň, logicky. A u stát se soudcem, jak jsem to řekla, tam je to méně přehledné, ale zase těch míst je v podstatě trochu více. Určitě nejsou jednodušší zkoušky a řekla bych, že by teoreticky mělo být složitější se stát soudcem, ale skoro bych to postavila na roveň. Ale tady v tu chvíli, když se stanete tím právním čekatelem, tak si myslím, že se velmi pravděpodobně stanete státním zástupcem. A zase, když se stanete státním zástupcem, tak se pak můžete stát i soudcem. Má to mnoho variant. Srovnávání ještě zůstaneme. A tady další posluchačka by vás poprosila o krátkou komparaci práce asistenta a justičního čekatele s vyšším soudním úředníkem. Dobře.
vyšší soudní úředník je z těch tří pozic ta nejpraktičtější. To znamená, justiční čekatel, ten je, jak jsem popsala, to je osoba, která není přijata na práci, ale na přípravu, na vzdělávání. To znamená, že ta se opravdu, samozřejmě, že když jste 3 roky justičním čekatelem, tak na tom oddělení píšete nějaké rozsudky, pomáháte, dostanete nějaké úkoly, ale primárně justiční čekatel dostává úkoly, aby sám sebe rozvíjel, ne vždy, aby jako pomáhal, a také právě tím, že koluje po těch odděleních, tak vlastně nikde nestihne zase nabrat ty zkušenosti, aby tam opravdu vlastně už účinně pomáhal a na tu pomoc se mohli ti na tom oddělení spolehnout. Takže justiční čekatel je ta nejvíce vlastně teoretická v tomhletom, nebo přípravná práce. Potom ten asistent, ten už vlastně je pravou rukou toho soudce a vykonává tam práci, kterou ho ten soudce pověří. A vyšší soudní úředník, ten je zařazen na určité oddělení a na tom oddělení má svoji práci, která je nezávislá na soudci. To znamená, ten vyšší soudní úředník obsahově dělá zejména přípravné úkony, přípravu řízení, a je nezávislý. Tam mu už tomu asistentovi vlastně tu práci přiděluje soudce. Záleží na tom, některý soudce vám tu práci, asistentovi soudce přiděluje práci ad hoc, to znamená každý týden ten soudce, ten asistent dostane třeba trošku něco jiného, anebo mu řekne, tak ty jsi můj asistent a budeš prostě mi dělat tuhle tu agendu pořád a potom, když ti zbyde čas, tak budeš dělat ještě něco nad rámec. Ale ten vyšší soudní úředník, ten má tu svoji agendu na tom oddělení jasnou, nezávislou na většinou, tedy z nejvyšší části na pokynech soudce. A takže, ale zase zároveň dělá opravdu jen ty přípravné úkony. Nepíše ty koncepty rozhodnutí, nedělá přípravu rozhodnutí, co dělá asistent. Takže ten vyšší soudní úředník je nejvíce praktická kategorie a dělá nejméně odborné úkony. Jestli to tak stačí. Určitě, děkuji. A další otázka, ještě bychom se vrátili do takové obecné roviny. Jaké schopnosti a dovednosti by podle vás měl mít každý tedy uchazeč o pozici soudce, potažmo tedy soudce? Děkuji. To je úplně zásadní, aby si justice, soudnictví tuhle otázku zodpovědělo. A existuje na to mnoho studií, průzkumů. Já vždycky už léta doporučuji, ale možná, jestli to už nebude zastaralé, výbornou studii slovenské nevládní organizace Via Juris, která vlastně zpracovala takový profesiogram soudce, jeho vlastně vlastností, schopností, které by měl mít, ale viděla jsem více a méně podrobné tyto seznamy. Ale podstatou je, že každý neexistuje, abychom si to shrnuli, neexistuje jeden jediný obecně platný seznam vlastností, které soudce musí vždycky mít a které nesmí nikdy mít. To znamená, není to vyčerpávající seznam. Určitě je velké množství těch vlastností, u kterých se shodneme na té plusové části přímky a na té mínusové, to znamená, nesmí lhát, podvádět a musí být pracovitý a chytrý. To jsou, ale cítíme vlastně ty vlastnosti, které jsou mezi tím, to je to největší, kam těch úplně vyhraněných, těch je minimum, jak na té pozitivní, tak na té negativní straně. Mezitím je obrovské množství vlastností, které vlastně každý z nás má v určité míře. A ono se také jedná o tu míru. Protože když si to vezmete, když bychom se snažili o ten úplně taxativní výčet, tak možná dojdeme k tomu, že soudce má být rozhodný, jako nerozhodný soudce, ten má problém, a jeho účastníci zejména. Ale
vedle toho, pokud jste příliš rozhodný, tak v tu chvíli vlastně musíte tu rozhodnost mít jenom v té míře, abyste opravdu rozhodl, ale stále musíte mít zachovanou vlastně schopnost rozvažovat a ne rozhodovat unáhleně nebo rychle. Jo? Takže jako být sice rozhodný, ale být uvážlivý. To jsou trochu vlastnosti, které někdy jdou proti sobě. Být velmi empatický a na druhou stranu zase umět potlačit city ke straně, protože musíte zachovávat rovnost těch stran. Takže já bych velmi doporučovala neustále přemýšlet, zvažovat, hovořit o tom, jaké vlastnosti soudce má mít a v jaké míře, nedělat žádné taxativní seznamy, ale hlavně se bavit o tom, jedna věc je ty vlastnosti pojmenovat. Jo? A říkám, to je podle mě taková nikdy nekončící věc, kterou má ta společnost, má vést tuto diskusi. Má být takový soudce, nemá být takový, na konkrétních příkladech to jako uvádět a popisovat si, a proč se mi tohle nelíbí a tohle mu pomáhá nebo zabraňuje v té práci. A to je jedna věc. A potom je ta nejtěžší věc je, když, jak ty vlastnosti při výběru zjistit. Pokud se shodneme potom na nějakém penzu těch vlastností, které má, nemá mít, a těch je také dost, tak největší problém je, když to jsou osobnostní vlastnosti, jak je zjistíte. A určitě ty psychologické testy, o kterých jsem mluvila, já myslím, že by spíš právě měly vyloučit to, že tedy ten soudce není, nebo že ten uchazeč nemá psychické problémy a není nadměrně labilní. Ale ty další vlastnosti, vlastně z těch, říkám, ty se to, jako, v jaké je má míře, jak je zjistit, to je prostě velmi složité a tady nenajdeme lepší způsob než to, že s tím člověkem chvíli někdo pracuje, ale nejenom, že s ním chvíli někdo pracuje, ale že s ním pracuje ten, kdo dokáže člověka hodnotit a to není jednoduché, a dokáže podat věrohodné hodnocení. A to je obrovská slabina, tam jsme dneska úplně na nule, na začátku, protože máme, pokud máme nějaká hodnocení, tak jsou i často nedůvěryhodná. Mnohokrát jsem se s tím setkala, že kolegové hodnotí své asistenty nebo čekatele ne příliš důvěryhodně a ta jejich hodnocení se velmi rozchází s tím, jak je potom hodnotí v soukromí. Ale vlastně ve chvíli, kdy se nemůžete na ta hodnocení vlastností spolehnout, tak potom ten výběr provádíte naslepo a to je velmi těžké. Takže tady jsem se rozpovídala, omlouvám se, protože to je opravdu to na výběru soudců, to naprosto stěžejní, abychom pojmenovali určité vlastnosti a neustále o nich diskutovali, o jejich míře přítomnosti u soudce a abychom se našli nějaký co nejlepší způsob, jak je zjistit u těch uchazečů. Děkuji. Vy jste zmínila své odpovědi ty psychotesty, tak tady směřuje na to otázka, jestli je nějaká možnost, jak se na tyto psychotesty připravit. Určitě ty, já se to různě dozvídám, protože mě právě výběr, příprava soudců mě nesmírně zajímá, tak se snažím klást dotěrné otázky a zjišťovat. Takže mám tu zkušenost a informace, že uchazeči o funkci soudce se často předtím, když jsou pozváni tedy na psychotesty, tak se na ně připravují. Někteří, ono, v současné době jsou ty psychotesty zaměřené, to není nic tajného. Na stránkách Ministerstva spravedlnosti je jakási metodika, je velmi stručná, ale vlastně je zřejmé, že v tuto chvíli to ministerstvo vlastně uložilo té firmě, která provádí psychotesty, aby zejména zjišťovala inteligenci, inteligenční kvocient uchazečů. To byla věc, úmysl, záměr ministra Pelikána, ten opravdu prostě upřednostnil tohle kritérium nad všemi ostatními. A takže jestli je to dobře nebo není, to je otázka diskuse, určitě samozřejmě soudce má být inteligentní,
Ale v tuto chvíli tedy, pokud jdete na psychotesty k této firmě s tímto zadáním Ministerstva spravedlnosti, tak víte, že vlastně zejména máte trénovat inteligenční testy. Těch je na trhu spoustu, to znamená prostě připravit se a udělat si pár testů na inteligenční kvocient, na měření inteligence. A potom pak se můžete přečíst, jít tím směrem, že si přečtete nějakou publikaci, kterých je také na trhu hodně. A nebo dokonce jsem se setkala i s tím, že někteří uchazeči jdou i na konzultaci s psychologi a snaží se tedy se seznámit s různými testy, které tam probíhají. Ono jich také je jenom omezený rozsah a druh. Takže ta příprava tím, jak ty psychotesty jsou určitě nějakým mezníkem v té cestě k funkci soudce, tak ta příprava na ně určitě probíhá, je možná a může mít všechny tyto podoby. Ale na druhou stranu ujišťuji vás, že jsem se setkala i s několika uchazeči, kteří šli na ty psychotesty bez jakékoliv přípravy a uspěli velmi dobře. Takže tak to asi by mohlo stačit. Vy jste to už zmínila během té své přednášky předtím, nicméně zde je několik dotazů ohledně té justiční zkoušky. Zda jsou stanoveny nějaké okruhy témat, který se ta zkouška bude dotýkat, nebo co byste doporučila při přípravě na tu justiční zkoušku, jestli byste to mohla trochu rozvést? Tak to je, když začnu těmi veřejnými informacemi. Justiční zkouška je upravená vyhláškou a vlastně instrukcí Ministerstva spravedlnosti a v ní jsou obsaženy okruhy, ze kterých vlastně je jasné, ta písemná část ta je jasná. Ta vlastně tam se nic moc nemůžete jiného dozvědět, než že píšete rozsudek, jaký dostanete spis, ten spis něco obsahuje a máte k dispozici ASPI. Jo? A, nebo můžete mít k dispozici jakýkoliv text zákona, máte k dispozici informační systém ASPI. To je písemná část, ke které vlastně asi ty pochybnosti podle mě nesměřují, protože jaký dostanete, jaký ten rozsudek bude, to je otázkou. Na druhou stranu vím o tom, že si samozřejmě uchazeči, že existují databáze, vyměňují si ty informace. Ministerstvo určitě nemá při každé písemné zkoušce nové spisy, takže tam ty současné systémy umožňující výměnu informací jsou bohaté a o tom jistě, kdybyste se připravovali na justiční zkoušku, tak vám někdo, kdo ji absolvoval, na to navede. A potom v té vyhlášce nebo ministerstvo má okruhy k ústní zkoušce jednotlivých předmětů, tak tam jsou okruhy, ze kterých vás může ten zkoušející zkoušet. No, rozhodně, když jdete k justiční zkoušce, tak si to musíte přečíst, ale doporučuji, abyste z toho nepanikařili. Protože ty okruhy v podstatě zahrnují úplně všechno. A je jasné, že při současném rozsahu práva nemůžete normativně zvládnout se naučit úplně všechno z těch oblastí, které tam jsou. Protože jenom ze správního práva byste prostě museli znát vlastně jako mnoho zákonů, které v podstatě nejsou, jako není možno je pojmout z paměti a já ani nevidím vůbec žádný důvod, proč byste z paměti všechny měli znát. Takže teď se dostáváme, takže to je, jak je to upraveno. A teď se dostáváme k té praktické podobě, té justiční zkoušky, té ústní, kdy vy si tedy přečtete ty okruhy, naučíte se z nich to základní. Potom zjistíte, jakou máte komisi a většinou vlastně v těch skupinách a fórech interních, do kterých samozřejmě my jako zkoušející nevidíme, ale víme o nich, tak tam se seznámíte s tím, jaké ten jednotlivý zkoušející dává otázky, na co se zaměřuje, to vám trochu pomůže. Ale samozřejmě, že zkoušející jsou zákeřní a mohou dávat i
otázky, které předtím nikdy nedali, mohou vás takhle dostat a snaží se to dělat. Ale co bych já zásadně doporučila každému, kdo jde na justiční zkoušku, musíte mít ten normativní základ, musíte mít. Ale je důležité opravdu si uvědomit, co to je ten základ, ty základní předpisy, musíte se v nich nejméně orientovat. Ale nemůžete znát všechno, to nebudete znát nikdy. Ale takže je důležité se hlavně psychicky zocelit a vlastně v žádném případě vlastně tu zkoušku nevzdávat ve chvíli, kdy dostanete otázku z oblasti, kterou vůbec neznáte, cítíte, že neuspíváte, neodpovídáte správně, tak prostě bojovat. Bojovat, protože součástí té zkoušky je i obstát v té zátěži. A věřte tomu, že největší, já jsem členkou zkušební komise už několik let a garantuji vám, že naprosté většině zkoušku neudělají ti uchazeči, kteří tu zkoušku vzdají, nechají se úplně vlastně umrtvit tím, že předtím něco nevěděli, přestanou tedy bojovat dál, řeknou si, že už to nemá cenu, tak to jsou ti, kteří potom neuspějí. Zásadně neuspějí ti, kteří se neumí vyjadřovat, kteří opravdu, to je součást té zkoušky, abyste dokázali odpovědět srozumitelně celou větou nejméně, a vlastně s nějakým rozmyslem používali právní termíny. Takže já bych opravdu doporučovala, musíte se naučit, jak říkám, určitý normativní základ, ale potom používat zdravý rozum, dát velký důraz na srozumitelné vyjadřování a bojovat. Bojovat, dokázat říct, já vidím, že toto mi nejde, cítím, toto jsem nezodpověděl, trefil jste se někam, kde to neumím, prosím, můžete mi dát ještě jinou otázku. Ono, i ta součást toho, že prostě máte, snažíte se, bojujete, i to do té jednačky patří. Ta komise také hodnotí to, jaký budete soudce. Takže velmi doporučuji naučit se, ale na druhou stranu nepodceňovat ani tu psychickou stabilitu při zkoušce. Děkuji. Předposlední otázka směřuje na zda je nějaká možnost ovlivnit, ke kterému okresnímu soudu bude pojmenování soudce v rámci tedy kraje přiřazen? Je to různé. Často ano, protože těch, jak jsem už předeslala, těch soudců není jmenováno tolik. To znamená, že většinou už děláte výběrové řízení. Pokud jste asistent a je výběrové řízení, tak ho děláte s tím, že budete přiřazen k určitému okresnímu soudu. Pokud je to mimo Prahu, je to velmi pravděpodobné. Nejde to určitě ovlivnit vždy, ale z velké části, řekla bych pravděpodobně ano, v Praze to určitě ovlivnit nemůžete, ale v Praze vám to asi může být jedno v podstatě. A potom, když jste justiční čekatel, tak tam bych řekla, že to je ještě předvídatelnější. Myslím si, že většina rozumných předsedů se opravdu snaží respektovat to přání toho soudce, teda toho uchazeče, ale ne vždy mu nakonec může vyhovět, to se může stát. A potom je pravda, že ten převis té poptávky po funkci soudce je takový, že i mnoho uchazečů prostě říká, nám je v podstatě jedno, kam nás dáte, my budeme soudit kdekoliv. Ale pokud je tam nějaký racionální důvod, třeba rodina, hypotéka, nějaké zázemí nutné, tak se to justice snaží respektovat. A tady poslední otázka. Zda je možné skloubit profesi soudce, potažmo tedy soudkyně, s rodinným životem? Děkuji. To určitě možné je. Dokazují to tisíce mých kolegyň, které mají rodinu a kolegů. To znamená, to rozhodně lze.
kdo se chce stát soudcem, tak musí být připraven na to, že ta profese je časově náročná. Na druhou stranu, to je mnoho dalších zodpovědných profesí, lékaři, ale třeba advokáti, abychom nechodili mimo oblast práva, tak v té pozici soudce máte tu výhodu, že mnoho činností opravdu si můžete sám naplánovat, sama naplánovat. Soudce chodí do jednačky, ty jednací dny jsou jasné, ale mimo tu jednací síň si vlastně většinu svých pracovních aktivit plánuje podle sebe a plánuje si je sám. A tuhle, na druhou stranu, tuhle výhodu zase ledas jaký právník nemá, zvláště ne advokáti, kteří se mnohem více přizpůsobují, musí se přizpůsobovat času a přání svých klientů. Takže je to časově nesmírně náročná profese, energeticky nesmírně náročné, ale s rodinou to rozhodně skloubit lze, protože si ten čas můžete naplánovat. A určitě ne každý, nelze říci, že každý soudce by měl mít a má mít rodinu, to se mnohým nepodaří, přestože o to velmi stojí, ale ať už je to rodina, rodinný život nebo přátelský život, zájmy, každý soudce, který chce soudit dobře a chce zůstat, chce si zachovat duševní zdraví, musí mít v každém případě mimo pracovní život. To bych opravdu podepsala, takový ten jako ne prostě zdravý mimo pracovní život, protože pokud se někdo zaměří jenom, je to z poctivých důvodů, ze správných, se zaměří jenom na to povolání, tak to nevede k dobrým výsledkům. Takže rozhodně je třeba, aby soudce rozdělil ten svůj čas mezi práci a mezi něco ještě dalšího vedle té práce, aby zůstal psychicky i fyzicky zdravý. Jsem přesvědčená, že bez toho to nejde. A ještě poslední věc. Pokud se stanete soudcem, tak většinou zůstáváte v té profesi až do konce svého profesního života, do odchodu do důchodu. A je důležité, aby soudce si zachovával co nejširší kontakt s tím okolím, s životem okolo, s ostatními profesemi, s životem ostatních. A to vám zase zajistí jenom to, že se prostě nezavřete v kanceláři. Od toho bych vám varovala. Protože máme ještě trošku času, tak bych si ještě dovolil takovou aktuálnější otázku. Jak zasáhla do vaší práce, nebo potažmo do práce soudce, tedy současná koronavirová krize a omezení s tím související? Děkuji. Já myslím, že samozřejmě zasáhla, ale řekla bych, že soudci jako profese, že nás nezasáhla za stolik jako ostatní společnost nebo jako mnohé jiné ve společnosti, protože soudce má stále svoji práci. To, že se na nějakou dobu určitou třeba rušila jednání, přizpůsobovali jsme se zdraví a přání účastníků, to určitě zasáhlo do harmonogramu té činnosti, ale naprostá většina soudců má vlastně v tu chvíli, když měsíc, dva nesoudí, tak má rozhodně co dělat. Vlastně ta příprava těch věcí, těch spisů, které má soudce ve skříni, zabere mnoho času, to znamená, soudcům zůstala jejich práce a zůstal nám pevný plat a to je věc, kterou mnoho našich spoluobčanů nemá. Takže to si z pozice soudců musíme uvědomit a tím spíš se snažíme vlastně obstát potom v tom, co ta společnost bude potřebovat od soudu, aby jsme tedy odsoudili nějaký nápor určitých věcí, které s tím vzniknou. Ale jinak a určitě nás to donutilo jako soudce více používat vzdálený přístup, technologie umožňující vzdálenou komunikaci s účastníky. To si myslím, že je důležité, abychom toto používali častěji a zase více tlačili na Ministerstvo spravedlnosti, aby nám ty potřebné technologie zajistilo, abychom to mohli používat hlavně spolehlivě. Já moc děkuji za odzašení vaše odpovědi a za to, že jste za námi v tuto dobu aspoň takto přišla.
věřím, že se ještě na nějaké přednášce s Unií český, se Soudovskou unií potkáme. A děkuji i účastníkům, že se k nám připojili a doufám, že vám tato přednáška pomohla najít nějaký, zodpověděla nějaké otázky, pokud se tedy chcete směřovat touto profesním, tímto profesním směrem. Takže vám děkuji za účast a rád bych vás pozval na další přednášky našeho spolku, například příští týden Sport a právo v době pandemie, anebo na další přednášky, které budou následovat. Hezký večer. Já také děkuji za pozvání, jenom se stručně rozloučím a přeji všem, kdo se soudcem stát chtějí, aby se jim to podařilo. Děkuji a nashledanou.